Ve videu se nachází sprosté slova a sprosté znaky, tak berte na vědomí, že to bylo z důvodu, že jsem se kurevsky hodně bál. Takže čus a dívejte se. Děl! Dobrý, vypadá to, že odcházíme, se tím spravím kameru. Jde to správně? Tak OK, tak se posadíme rovně. Byl. Ok, ok, pojď, pojď, kamo, kamo, nevracej se. Co mu je do prdele, no tak jebe tě na hlavu. Sorry, zase za sprostá slova, ale ty ale. Jo. Do psí prdele! Jak potřebuju klíč? Co to do prdele? OK, jsme zpátky ve hře a právě jsem přestal útok nějakého mimozemšťana. Tak. OK, to je v pohodě. Je to tu nějaký červený, není to mnou? Tak. No vidíte, hned je to světlejší. Kámo. Do prdele! Se sranej jsou. Ale, oh shit, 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 pojď, pojď, pojď. Oh. Ty vole, já vím, že na mě něco vybafne ze zadu, vole, to je jasný. To je jasný. Do prdele! Ah! Cože? Ty máš hlad! Ty máš teď hlad! To je gorily! To je tak hustý, že tohle stačí k adrenalínu jak prase. Nežer se z toho modrého. Kamo, to je dobré pravidlo zavírat za sebou dveře, to je kurva dobré pravidlo. Melon, nebo co to je, ty vole. Stefano! Oh. A oje, ojlo, ojlo! Laundanium. Nic jiného tu není. Ty vole, já, něco se blíží, ten zvuk, to na mě všechno hraje. Pš, pš, pš. Kámo, to je hrzný. OK. OK, OK, jdeme dál. A, ah, to se půjde otevřít, ne? Otevřít se. Kolik máme oila? Už nemáme moc oila, musím ještě. Asi tady nic neuvidíte, protože i já ho hovno vidím. Protože mě už dochází ten oil, abyste vy viděli. Takže, jako pokusím se to se světla, až mě dojde. Ty vole, to není normální, kdo si bude dělat oheň, vole, tady. Měl bych si zkusit něco udělat na ohni. Jako really? V baráku si děláš oheň? Kámo, ty fakt nejsi, o, dobrý. Promiň, PewDiePie, sorry. Ty vole, já se postaral. Já vím, že tam něco... Do prdele! Jo, nevím, jsem s tím pohnul, pardon.
Pindíka, jsem seleka. Aspoň vím, že jsem hetero. Tak. Ne, ne, jo, špatné pravidlo. Špatně porušuju pravidla. Neměl bych porušovat pravidla. Neměl bych porušovat pravidla, kámo. Neměl bych to porušovat. Tinderboxy, Tinderboxy, Tinderboxy. Oh yeah. Oh yeah. A Laundium, nebo jak se tomu nadává. Aha, Sanity Potion. Kámo, ta hudba už mě sere, no tak ty vole, myslíš, že se poseru s nějakým... Já se neposeru, vole. Já se poseru. Ne, neposeru. Dobře, je to strašný, bolí mě z toho uši. A nevím, co bych upekl. A nevím, jestli jsem otevřel. Ty vole, už se mě rozšiřuje obrazovka, vole, já vím, že tu něco je.